Ejhoj, ikonáci ikonáčky, dneska bych vás rád přivítal u nové hororové série Piggy v Minecraftu. Ano, slyšíte správně, tahle série bude inspirována hrou Piggy z Robloxu, protože jsem tak trošku přemýšlel a ne každý z vás má zrovna rád Roblox, tak jsem se rozhodl prostě tuhle minihru vzít a hodit ji do takového toho našeho klasického Minecraftového stylu. Takže doufám, že vás tahle nová série bude bavit a byl bych hrozně moc rád, když by vás prostě bavila třeba jako Ice Cream. To by bylo úplně šílený, takže prosím zkuste tady dát co nejvíc lajků, ukázat mi, že o tuhle novou sérii máte zájem a třeba z toho uděláme plnohodnotnou nadupanou sérii, stejně jako je třeba Ice Cream. Takže dneska tady nebudu dát žádnou hranici lajků, chci jenom čistě, abyste mě překvapili, samozřejmě čím víc lajků, tím lepší to bude, tím dřív vydám další díl, pokud z toho budete chtít sérii. Takže určitě neváhej a hnedka teďka jdi dolů a zmáčkni ten like. A když budeš na té cestě k tomu lajku, tak rovnou přihoď nějaký komentář, že chceš další díl, že chceš, abych pokračoval, prostě mi tam napiš nějakou podporu, abych věděl, že to má smysl a že vás to baví. Myslím si, že by bylo fakt super, když by vás tahle série bavila, že bychom ji mohli s Ice Cream hezky tak střídat a prostě by se tak navzájem doplňovalo a bylo by to oboje hrozně fajn, byl bych fakt moc rád. Takže prosím, fakt to zkuste tohle video třeba i zjistit mezi své kamarády, aby se o něm dozvědělo co nejvíc lidí. A pokud taky náhodou nejseš přihlášený k odběru, tak to hnedka teďka naprav a zapni si rovnou i zvoneček, aby ti žádné videjko už neuniklo. Tohle bude takhle všechno a užij si první video a možná i budoucí sérii s Piggy v Minecraftu. Co je to? Jo, tam byly zprávy zrovna prostě, že... Bez tak zase koronavirus, že? Nebo něco takového. Ale žádný koronavirus, běžte někam už s tím koronavirusem, že to nebaví. No tak, jo. Sorry, no, to, co tam bylo, prostě tam povídej. Bylo nějaký jakože skrumpovaný barák, ve kterým prostě nějaká babička vraždila, já nevím, jak ji říkali. Pamatuju si takový ten animák, to Pepína, nebo prasátko Pepa, nebo Slezina, nebo něco takového. Jo, prasátko Peppa Pig, no, nebo něco takového, no, že prasátko tak Peppa v češtině. No tak nějak takhle to pojmenovali. VTF? Takže prý něco... Kamo, jak může prase spravo, zabíjet, co to je za ne, blbost, kámo, sakra, neprý, to je zase nějaký... volal. Že to byl Blesk.cz nebo nějaký jiný bulvár, nebo něco takového. Ty jsi Blesk.cz. Tak ale... To mě se rozebírá taky. A co jako teda, jako to znamená pro nás teďka, nebo jako... To si dát jídlo. Ne, ale tak co tím mě chceš teďka jako naznačit, Kuky? Že můžeme vydělat pěkný prachy na tu dovolenou a na ten nový studio konečně. Ale jak? Jak asi? Nám to vydělá peníze, jako že se tam chceš vloupat, jako a co? No ne vloupat, takže nafotím nějaký pěkný fotečky zevnitř, no takže vlastně vloupat. No. No to je jedno. No a počkej, a ty fotky jako chceš jako někomu prodat? No logicky jako prodat si k studiu, že jo, komu jinému? Počkej, ale nemají náhodou teďka hodně práce s nějakou tou holkou z té studny nebo něco takového? No mají, ale tak jako prosím tě, však mají. Já jsem slyšel jako, nebo takhle spíš na druhou stranu, neslyšel jsem o těch novinářích docela dlouho. Není jim náhodou něco nebo tak? Každopádně v to ani se nic není, fakt potom koronavirus jsou všechny ty Kauflandy a tady tyhle ty blbosti vyprodaný, takže jako asi si musíme tady vystačit s tou soli, co to tady máme, nebo já nevím, asi si nasypuji do boka. Nechápu, proč všichni tak šílí. No to je jedno, takže dívej, já přemýšlím, že ideální by to možná bylo až tak k večeru, že jo? Protože daleko líp se schováš to, že jo? Jakoby ve tmě, pokud tam bude nějaká policejní hlídka. Chápeš? Takže počkej, chceš to fotit, že? Takže já si vezmu asi mobil, jo. A to nám asi stačí. Takže počkáme do večera a... Tam můžeme jít zatím obchodit nějaký ty obchody, že jo, zatím. Okej, jo. A třeba oni něco nebo do fast foodu někam, nebo něco takového. Tak jo, hlavně za to zamčít a jdeme. Tak jo, počkáme do večera. Ačkej, tady to není ono, tady teoreticky někde možná, ukáž. Ačkej. Jo, přesně tady tohle se to je. Tak bacha, barák. Fakt? Kamu, to je hrozně obrovský. Bacha na policajty hlavně, jo? Někde v pozadí slyším sirény zase. Nejsou, tady máš na kostel, ale... No jo, ale v pozadí jsem slyšel sirény. Já jsem, že tady bude něco. Patrně. Tak počkej, je tam zvonek nebo něco, nebo... Počkej. Zvonek, kámo, to je nějaký mechanismus. Kámo, WTF, tady jsou ocelový dveře, až jsou přes ně nějaký dřeva. Teď celý zabedněný, a tady jsou ještě nějaký systém. Tady byly policejní vyšetřování, ty jsi čekal, že jako tady bude opotřený a... Zajímá, jak se dostali nahoru. Vítejte tady, kámo, jsem tady v tom baráku. Kámo, asi už vím, hej, pojď sem. Dívej. Okno. Jo, nevím, že jakom jsi sakra víc. Strom? Tak říkaj, že potom v stromu. No tak jiný východisko nevidím, tohle je jak připravená cesta zas.
Tam vypadá, že je nějaká zahrada, tak jdem. Jo. Šel přes ty listy, odkop to. Jsi normální. Já půjdu první. Bachaj. Jo, a to hlavně. Stromeček. Spad. To není tři trny. Snad bude pro dobrou věc. Nebo aspoň pro nás, pro náš užitek. No. To nás užitek spíš, ne? Tak jo. Dobrý. Takže jo. Teďka skoči dovnitř. O, OK, kámo. Tady jsou otevřený dveře. Všude. Dobrý, jo. Jakoby, když jsme tady proskomávali. WTF, kámo. Jo. Zavřu. Snad tam nikde nejsou policajti. Dobrý, hej, tohle vypadá nějaký dětský pokoj. To je nějaká ventilace ještě nahoře. Ty máš to, mluvil, tak se čiň pořádně. Jo. To je dobrý nápad, tak. Jedna fotka. A tak tady není nic zvláštního, ne? Pojď si, já ti dám fotku, já ti dám to na Instagram. Pojď. Tak jo. Já pozuj. Potržitko kuky. Dobrý, nice. Tak jo, počkej, co, WTF? Peppa Pig? Kámo, co tohle je za obrázek? A tady je koupelna. Kámo, teď ten malý, co to maloval, musel být buď na drogách, anebo to si je teď. Ale tady je, to je to stejný, sakra. Koupelna, nějaký průlez, hej, to je ale divný, proč jsou tady nějaký průlezy. Co? Ta finality tu sprchu. Ne. Tak ho vypni. Já jsem ji užil, pojď. Dobrý. Hej, kámo, jo, dívej, to jsou ty dveře z druhé strany a všude se tady i svítí. Taky divný. Bacha hlavně na ty policajty, aby tady někde nebyli. Počkej, ukaž ty dveře. Co to chce? Kód. A... Okay. Nějaký klíč na opravu. Mhm. A oddělat i nějak tady ty dřeva a všechno. Divný. To se fakt těžko otevírá. To musel až jako vyrvat. Kuchyně, okej. Okay. O, krev, kámo! Krev na zemi. Počkej. Fotím. WTF? Tak to může být ale od čehokoliv, to může být třeba vidět. No tak rozlicí. Říkal jsi, že se tady stala vražda, ne? Nebo něco takového. No ale to tady je otevřený okno. Zajíčený. No tak to vypadá, jak kdyby... Počkejte na nějaký dvůr. Kámo, tady je toho víc! Pojď sem. Kámo. Tady jsou další divný obrázky. Kuky? Sakra, tady je. Prase. Kámo, kuky! Kuky, tady jsou mega divný obrázky. Kuky? Halo? Ne, Kuky, halo? A... To je! Ježíšej, já jsem myslel, že jsem tě ztratil, pojď zpátky dovnitř. Bože, že jsi, kde jsi byl, nerozděluj se. Ať dávám bacha za tebou celou dobu. Dobrý, tak jo, sorry. Dobrý, kámo, čum, dívej, tady jsou hodně divný obrázky. Tady, kámo, co to je? Vypadá mega divně. A všude je krev, počkej, fotím. Ale to jsou jako všechno, co je princip. Tak dobrý. A přesně tady to dávali bez kamo, ale. Tady jsou nějaký dveře. Kamo, to nejde, to chce nějaký klíče nebo něco. Ne, oj prosím tě. Jako hlavně doufám, že tady... Papi, mě to sadit za takovou kravinu, no, jako peníze jsou za to fakt super. Právě ale... doufám, že tady nebudou sadit, že jo, za chvíli. Já myslím, nebudou ty klíče třeba tady někde v tom pokoji nebo takhle? Ale proč tak chodíš, já jsem se... Tady nic nebylo, že jsem se... Já nevím, tak já jsem reálně neviděl tady jinou nějak, jako místnost, kde by vůbec byl nějaký nábytek, tady nikde skoro není nic, taky jako poprvé v tom baráku. Je úplně poloprázdnej. Taká ručová věc, furt to je, tady to ne, ne, máš pravdu, tady nic není, kámo. Tady nebylo. Přemýšlím, kde jsme ještě, jako nebyli, nahoře možná... Kamo, co to je, kamo, pojď, jo, skřínky, pojď. Kamo. Co to je? Vypadá nějaký velký prase s baseballkou, sakra, WTF? Já jsem to říkal, že to je prase. Kamo, oni nekecali? To není možný, pojď rychle, vylez! Kamo, tady jsou nějaký ty klíče, počkej, já je vezmu. Jdem pryč? Počkej, jo. Co? Kamo, ne, to není možný. Kam tady bylo? No bylo, to... jak se odsud dostanem? Co ty hlavní dveře? Já vím. Pojď ty hlavní dveře nebo něco, kámo, pojď. Posa nás pryč. Tam se nedostaneš, protože tam to je bariéra. Co teď? Já nevím, co tam je. Ne, pojď nahoru, tam jsme ještě nebyli, pojď nahoru. Třeba tam něco najdem. Pojď. Tady je sklo, kámo, ale to když skočíme, tak si zláme nohy. To je blbý. Tak přes ten sklo bychom teoreticky mohli. Jenomže to sklo... Kamo! Co? Ona je dole!
Sakra. Doufám, že tě neviděla. Viděla, koukla se nahoru. Co teď? To seš. To já vím. No já taky nevím. Pojď, ty dveře, kámo. Jo, jde ti to nebo ne? Nešlo to? To nejde otevřít. Pojď dolů, jdem otevřít ty dveře těma klíčema. Proč to když tam byla ona? Protože potřebuji otevřít ty dveře, kámo. Jestli se chcem odsud nějak... To jsi už zkoušel. A já mám ty klíče. Nějaký. To je tady vlastně vyšla proč... Oh shit, pomoc, pomoc. Co? Dělej, pojď, utíkej. Tam. Tam byla ona. Tam byla? Jo, já jsem ji viděl. Tam byli tři prasa, tam počkej. Jo, kámo. Co? Červený klí... Nějaká jak karta to... červená. Kamo, nevíš, kam nahoru pasoval, nebo něco takového? Nahoře byla červená karta. Fakt? Něco jako z červenýho. Tak počkej, projdeme to tady to, kuchyni to a zdrháme. Rychle, pojď. Jo, pojď. Kamo. Ty jsi viděl asi v té jídelně, ona to prošla. Pojď tam, pojď, dělej. Co se normální? Ostrý Michal za nohu. Paka, ticho. Jsi fakt neviditelný. Z druhé strany jdu, počkej. Hlídej tam tu stranu. Dobrý, pojď, přes to okno dovnitř, rychle, jo. A jdem nahoru. A pojď nahoru, rychle. Beru to z druhé strany. Jo. Rychle červenou. Tak jo. Kuky? Ne. Kuky, halo? Ne, nedostala ho, doufám. Kuky? Druhou stranu říkal, že jde. Kuky? Hej. Nevím, jestli se musel nějak minout jenom nebo něco, já nevím. Hej, Kuky! Sakra. Kde je? Ikone, pomoc! Co? Kde seš? Kuky! Co to tady dělám? Pomoc! Co? Úplně nahoře! Kde seš? Pomoc! Počkej! Otevři to! Pomoc! Kde? WTF? WTF? Jak to, že jsi byl tady? Pojď sem, pojď zpátky. Ona tě dostala nebo co? Ne. Já nevím. Já jsem viděl prostě akorát zmřitky, bílý světlo a ne, jsem byl tady. Okej. WTF? Divný. Každopádně pojď, beru modrý klíč. Okej. Tak jo, červený, jdeme rychle, pojď. Pojď, kuky. Neboj, to zvládnem. Musíme jenom pokračovat podle těch klíčů. To nezažil, nemůžeš vědět. Okej, nezažil jsem to, ale jsme v tom spolu, kámo. Už se odsud nemáme asi jak jinak dostat než těma hlavníma dveřma a musíme prostě jít tady lineárně po těch klíčích, odemykat nové věci a dostat se prostě to, chápeš? Okej? Ježiši jo. Tak pojď. Modrý klíč, myslím, že byla ta budka venku, tak pojď. Opatrně hlavně, kdyby cokoliv, tak křič. Pojď, rychle. Dáme to tady přes to okno. Pojď to zvládnout, kámo. Jo, já jsem úplně zapomněl fotit, sakra. Tak jo, třeba tu bodku. Tak. Dobrý. Takže jo. Otevírám. Pojď. Tak, dobrý. Dobrý. Super. Takže jo. Opravářský klíč. OK. Tady jo, hele, dívej, tady je ještě nějaký mechanismus. Co? Tak to fotím, kámo. Co to je? Ty to vypadá prostě jako pepina a prostě úplně krev z očí, nebo co to je, úplně hororový. Kámo, každopádně tady je jenom nějaký modrý kolečko, vypadá, že tam nějaký ještě chybí. A to by něco mohlo teoreticky otevřít. No to je jedno, hele, máme opravářský ten. Tím bychom mohli nahodit možná ty hlavní dveře, jestli to nějak půjde. Pojď. Pojď. Rychle. Jo. Okej. Aha. Jo, tady je ta studna, kámo. Tady jo, tam nic není. Dělej, hlídám to. Jo. Kámo, počkej! Hej, tady nějaký prkno! Co kdyby nám to pomohlo nahoře se dostat přes, na tu druhou stranu? Co myslíš? Jestli to jako unesem? Tak, můžeme to zkusit. Jo, tak pojď mi pomoct. Dobrý, ty máš všechny, tak jo, tak to mě pořádně drž. Jo, je to docela těžký. Ani nespadne. Pojď, rychle jdem nahoru, kámo. Pojď. Kámo, rychle. Pojď, dělej. Rychle, pojď. Udělám to. To vytu. Jo, jsem tady. Pojď. Rychle, já to tam dodat. Bože. Rychle, počkej. Jsem tady, pak, dělej. To nesijám, kámo. Počkej, pojď sem. Pojď. Rychle. Zavírám. Nevím, kam to vede. Dal jsem tam jenom dvě. Okej.
Dobrý, no. Tak hol svoji horší věci. Budu tam muset předělat pak. Ve zmatku jsem tam dal blbě. Tak asi se musíme vrátit zpátky nahoru, ne? Jak to projdem a... Já se chlobotrhnout. Nevím, prostě jsem to vykop. Pojď. Vypadá to, že už tam není. Taky mě přijde, že se teleportuje jak ice cream, nebo všechny tady tyhle ostatní prostě. Vyšlám o jedno prkno míň, počkej, tady to zachytím. No, snad to bude fungovat. No, budeš snad to bude takhle držet. Takhle to přeskoč radši, aby se radši řekl. Tak, co máme tady? O, kámo? Hele. To vypadá nějaký drát? Počkej, já mám ten opravářský klíč. Myslíš si, že... jako opravit? Počkej, co, ale kam ten drát vede? Tady. O, tady jsou nějaký lasery. Myslíš si, kámo, že když se s tím nějak trošku pohraju, takže bych ty lasery jako tím vypnul? No, hlavně, aby si nasvětoval sám sebe. Pak je to tak jedno. Zkusím to, tak mi dej vědět, jestli se vypnou nebo ne, jo? OK. Tak jo. Tak. Tady třeba... Já vůbec nevím, prostě to rozflákám. Jo. Dobrý? Jeden vypnul. Jo? Počkej. Zase zapnul, počkej. Počkej, dám to toho pořádnou perdu. Teďka jsem vypl spodní, dělej, pojď. Dobrý? Vypnul jsem tam už? A ještě jeden, pojď. Dobrý? Já jsem zapnul poslední, co tam děláš? Nevím, prostě já do toho nějak bouchám, nevím, co to dělá. Dobrý, už pojď. Fakt? Ukáž, počkej, já tam zkusím něco. Pojď se ten papír. A to odřešu. Jo, pojď, dobrý. Pojď, nice. Super. Dobrý. O, dvě karty. Dvě karty? Hej, já už nemám moc slotu, tak je když tak vem v obě ty, prosím. Okej. Okay. Sam budu hodit pak. A tady to je to ještě. Hej, o, dobrý. Kam tady je průlez do toho dětského pokojíčku? Já jsem se všemu, no nějaký, já jsem si myslel, že to je ventilace. No, já jsem taky na začátku říkal, že to je ventilace. Okej. Okay. Oh, kamu! Pojď sem, tady. Pojď, zavři. Jak jsi to? WTF? Tohle jsem ještě neviděl. To máš teď? Jo? Tady mě chytnu skoro. Kamu, tohle vypadá totálně scary. Co teď, jaký máš klíč? Oranžový a jaký ještě? Zlatý? A zlatý. No jakoby oranžový dveře jsem kámo nikde neviděl, tak... No... Počítaj, jsou už nějaký dveře, kámo. To vypadá... Pod schodištěm jsou tam nějaký dveře. Počkej. To bude akorát nakladat, taková ta... Ale tady krev. Nejdou otevřít. Kámo, sakra, pojď! Thank you.